Ahoj, moji milí studenti. Vítám vás u 13. lekce angličtiny pro úplně úplné začátečníky. A abychom na to šli pěkně z lehínka, krůček po krůčku. A abyste v tom neměli velký zmatek, začneme tím, co už dobře znáte. Vsadím se, že jste slyšeli anglický příkaz. Help. Pomoc. Nebo pomoc pomozte. Případně help me, pomoz, pomozte mě. A teď zkuste sami vydedukovat, jak bychom řekli, pomoz Petrovi, nebo pomozte Petrovi. Help Peter. Ale určitě nechcete být hrubijáni, chcete být trošku zdvořilejší. A pak můžete přidat anglické slovíčko, prosím. Prosím tě, pomoz Petrovi, a nebo Pomozte Petrovi, prosím vás. Help Peter, please. A tady na těch příkladech krásně vidíte, jak v praxi funguje anglický rozkazovací způsob. A to úplně jednoduše, prostě tak, že použijeme holý tvar toho slovesa bez podmětu. Protože jakmile bych začala větu podmětem, už by se jednalo o větu oznamovací, jako třeba: I help Peter, pomáhám Petrovi. You help Peter, pomáháš Petrovi. Lucy helps Peter, Lucka pomáhá Petrovi. A kdybychom chtěli zdůraznit, že to sloveso je uvedeno v infinitivu, Připomínám, že infinitiv je základní tvar, který najdete ve slovníku, alespoň u těch českých výrazů. V češtině končí na t, pomáhat, milovat, pracovat, ale v angličtině začíná slovíčkem to, to help, to work, to love. V anglickém slovníku však to to nenajdete, z prostého důvodu, protože pak by musela být všechna slovesa abecedně seřazená pod písmenem T. Takže si v tom udělejte pořádek. To help – pomáhat, pomoci. I help – pomáhám. Ale help me – pomost mě, pomoste mě. A už dříve jsem zmiňovala, že v angličtině nerozlišujeme druhou osobu jednotného a množného čísla. To znamená, že nerozlišujeme ty a vy. Vždycky to záleží na té konkrétní situaci. Pokud mluvím ke skupince více lidí, je jasné, že se jedná o druhou osobu množného čísla. Pokud k jednomu člověku jedná se o druhou osobu jednotného čísla. Ale samozřejmě, pokud v češtině tomu člověku vykáte, anebo byste mu vykali, tak do češtiny to you budeme také překládat jako vy. No a samozřejmě úplně to samé platí i u příkazů. Pokud budu mluvit na svoji kamarádku a řeknu jí: Help me, please. Bude to znamenat: Pomoz mě, prosím. Ale pokud budu oslovovat skupinku a řeknu: Help me, please už to bude znamenat. Pomozte mi, prosím vás. Ale teď nechám prostor vám. Přemýšlejte, jak byste řekli. Udělej to. Do it. Do it. Nebo prosím tě, udělej to. Do it, please. A další příkaz. Běž, běžte. Nebo jeď, jeďte. Co myslíte, jak to bude znít anglicky? Úplně jednoduše. Go. Například, prosím tě, běž na nákup. Jdi nakupovat. Go shopping, please. Go shopping, please. A nebo běžte domů, jděte domů. Go home. Go home. A teď trošku odbočím a řeknu vám. You are my student number one. You are... My students, number one. Jste moji studenti jedničky, doslova jste moji studenti číslo jedna. Number one. A nás tady bude zajímat to slovíčko číslo. Number. Number. A co myslíte, že bych po vás chtěla, kdybych vám přikázala? Give me your telephone number. A nebo jenom. Give me your phone number. Telephone number. Nebo phone number. Telefonní číslo. A sloveso to give znamená dát, dávat. Takže rozkaz. Give me your telephone number. Znamená dej mi své telefonní číslo. Dejte mi své telefonní číslo. A teď zkuste uhodnout, co bych po vás chtěla, kdybych prostě řekla Tell me your name. Tell me your name. Řekněte mě vaše jméno. Tell me your name, please. Takže teď si vyzkoušejte všechny tyhle příkazy sami, abyste je v praxi uměli bez zaváhání použít. Pomoz Petrovi, pomozte Petrovi. Help Peter. Udělejte to, prosím vás. Do it, please. Běž domů. Go home. Dej mi své telefonní číslo, prosím tě. Give me your telephone number, please. Řekněte mi vaše jméno, prosím. Tell me your name, please. A teď si vzpomeňte na dobře známou písničku. Don't worry, be happy. A tady vidíte hned dva příklady věd v rozkazovacím způsobu. Jeden záporný a druhý kladný se slovesem být. Don't worry, be happy. Worry, anebo abych zdůraznila, že je to v infinitivu, to worry znamená dělat si starosti, trápit se, zoufat, strachovat se. A když řeknu don't worry, znamená to prostě. Nedělej si starosti, netrap se, nebo nedělejte si starosti, netrapte se, nezoufejte, nemějte obavy, nebojte se. Don't worry. Don't worry. Be happy. A ten druhý příkaz, buď šťastný, buďte šťastní, zní be happy. A tady se zaměříme na to sloveso be to be přeložíme do češtiny jako být, čili je to infinitiv, být. Jeho jednotlivé osoby už pak znáte. I am, you are, he is a tak dále. Ale nás teď zajímá sloveso v infinitivu to be. A od toho už si snadno odvodíte příkaz buď, buďte, Be například Buď šťastný, buďte šťastní. Be happy. Další přídavné jméno, bez kterého se v angličtině neobejdete zní. Ready. Když jste ready, tak jste připravení, hotový. A you ready? Jsi připravený. A you ready to go? Jsi připravený jít? A teď zkuste vytvořit rozkaz. Buď připravený, buďte připravení. Be ready. Například Be ready at 7 by znamenalo buďte připravení v 7, v 7 hodin. A nebo Be ready at 8:30. Ještě jednou vám to zopakuju. Be ready at 8:30. Buďte připravení a pochytili jste ten časový údaj at 8:30 v 8:30. A teď to třetice, co by znamenalo, kdybych vám přikázala: Be ready at 10:45. be ready at 10.45. Buďte připravení v 10.45. Takže už víte, jak se vytvoří kladný zápor použitím holého slovesa, záporný zápor. Před to holé sloveso ještě přidáte don't anebo v té spisovné formální angličtině do not don't worry do not worry nezoufejte netrapte se a buďte šťastní be happy don't worry be happy a teďka kdybych vám přikázala úplně nesmyslně nebuďte šťastní zkuste přeložit větu Nebuďte šťastní. Don't be happy. A možná znáte takové ty postavičky. Jejich název bychom do češtiny přiložili jako rozlobení ptáci nebo naštvaní ptáci. Angry birds. Angry birds. Jestli je neznáte, zeptejte se vašich dětí nebo vnoučat a uvidíte, že je znát budou. Angry česky znamená rozlobený, naštvaný. Ale české sloveso zlobit se vyjádříme anglickou vazbou, která zní doslova být rozlobený, být naštvaný. To be angry a z toho už snadno odvodíte, jak řekneme. Nezlob se, nebuď rozlobený, nebuď naštvaný. Don't be angry. Don't be angry. A podobně, když o někom prohlásíte, že je crazy, znamená to, že je bláznivý, šílený, Poblázněný, crazy. Ale českou vazbu Neblázni, neblázněte bychom do angličtiny doslova přiložili jako Nebuď bláznivý, nebuďte šílení. Zkuste to anglicky. Don't be crazy. Don't be crazy. A vy už teď snadno přijdete na to, jak byste někoho požádali. Nepomáhej mě. Don't help me. A nebo, nedělejte to, prosím. Don't do it, please. A nebo, nechoď domů. Don't go home. Neříkej mi své jméno. Don't tell me your name. Nedávej mi své telefonní číslo. Don't give me your telephone number. Takže zatím jsme si vysvětlili, jak fungují kladné příkazy, potom, jak funguje rozkazovací způsob v záporu. A teď uděláme další malý kruček ku předu a vysvětlíme si, jak to udělat, abyste zněli slušněji, zdvořileji, abyste jenom nepřikazovali. Pomoz mě, pomozte mě, udělej to, běž! Ale abyste o to danou osobu slušně požádali, už jsem zmiňovala, že je důležité používat takovéto kouzelné slovíčko please, ale mimo něho se naučte další dvě kouzelná slovíčka a to can you. Můžeš, můžete. Can you. Can you v mluvené angličtině často to n a j spojíme a vznikne nám z toho can you, čili to změkčíme na n. Can you. A teď už zkuste sami překládat věty do angličtiny. Můžete mě prosím vás pomoci? Can you help me, please? Můžeš to, prosím tě, udělat? Can you do it, please? Můžeš jít do školy? Can you go to school? Můžeš jít domů? Can you go home? Můžete mě prosím dát své telefonní číslo? Can you give me your telephone number, please? Můžete mě prosím vás říct vaše jméno? Can you tell me your name, please? A tím jsme se lehce dostali ke třetí skupince sloves v angličtině. A to jsou slovesa modální, nebo chcete-li způsobová. Sloveso can, moci nebo umět je asi nejdůležitější z téhle skupinky. A více se na něj a na pár ostatních modálních sloves podíváme v příští lekci. A nezapomeňte, že dnešní cvičení si taky můžete procvičit v písemné podobě. Odkaz vám přidám dolů pod video, kde také najdete odkaz na audio nahrávku téhle lekce. To, abyste si angličtinu mohli trénovat i pomocí vašeho přehrávače. A jestli se vám mé lekce líbí, pomáhají vám, dejte mě prosím palec nahoru, můžete také přidat komentář dolů pod video a mé tvorbě moc pomůže, když ji podpoříte drobnou částkou zaslanou na účet, který vidíte na obrazovce. Jenom tak mě totiž umožníte poskytovat všechny mé učební materiály takhle volně všem, kteří to potřebují. A taky mě umožníte dělat práci, kterou naprosto miluju. Děkuji vám všem za spolupráci a těším se na příště.